On bude teda nadržený, dajme mu len jeden, nech to nemá ťažké. Tak je nadržený moderátor. Ježiš, to neprosím si niekto sír? To nemůžu poslouchat. Upozorňujem, že všimnite si, keď ich zbadám, že ten výraz v Richardovej tváre, to stojíte, keď zapomenú, že to teraz bude, ale... A, už umor. No, nech sa páči, začínajú sa charakter bobance, ty by si mal byť nadržený moderátor. Ok, nech sa páči, začíname teď. Dobrý večer, vítam vás. Jak se jmenuje, ptej se, co chceš, odpovím ti je, budu pít. Zeptám se možná hned vás. Jak trávíte víkend? Jak trávíte víkend? Přesně vy. Teď jako já? Ano, přesně vy. No? Jo. Co jako, co ti mám myslet, no, co? Co mám myslet, kdo, co? Tak já myslím, že ta odpověď snad je jednoduchá, stačí mi prostě odpověď. Jo. Tak jo. Tak moc krát vám děkuju. Zeptám se vás, jak vypadá váš běžný den? Myslím normální den, kdy máte třeba trošku volno. Kdy se vám je? Mám takový divný pocit. To přejde. To přejde? Tak byl bych rád, kdyby to přešlo, samozřejmě. Ne, to není zkoušitelný. Máte rád sex? To není snad ani pravda. Potom všem ještě o mě napsali, že jsem homosexuál. Vám se stala nějaká veselá příhoda? Ale to ani není nic veselý. Byl jste dnes užit? To ne. Takže jste šel dobrovolně? To ne. Do akce? A jo, vždycky dobrovolně. Vyprávějte, mě to zajímá. No to je takové to, ale jinak. Víš, si nejdřív říkáš, ty vole, to jako rozdáš pořádně všechno. Z kuteku tak, viď. Vás moje lidi rádi nebo před vámi utíkají? Myslím, že neutíkají. Spíš jde o to, že... Já nevím, je to už nějak... Nevím, není to příjemný, no, je to... Možná by mě se o tom můžeme popovídat díl, jako... Blbá, třeba teď. Asi mám, ne? Máte problémy? No, mám s tím taky jako problém, jako tady, jako... V hlavě. Je to čistě jenom v hlavě? Když si člověk řekne a podívej. Já už to dělat nebudu. Ne. Končím. No tak ty končím. Mě to nenaplňuje už a... Dal jsem tomu všechno a už... prostě jednoho, prostě se ne, dost. Takže nejste naplněni? Já ne. A lidé kolem vás jsou naplněni? Já jsem říkám. Pomohli jste někdy lidem nějakým dobrým skutkem? Jistě. Pomáhám jim den co den. Opravdu každý den? Kromě sobot a nedělí. Soboty a neděle máte volno? Ano. Takže máte pracovní dobu od pondělka do pátku? Je to, ano, je to pracovní
pracovní týden a tam trávím v místnostech, kde jsou samé krásné kachličky. Vodňavé prostředí. Kachličky nalevo jsou z období baroka. Říkám ti, že celkom ti ináč, všetci traja ti musím povedať, že pomohli veľmi. Fakt jo. Čiže nechcem to teraz možno od teba pomenovať, toto je takzvané prvé kolo, neviem, či to už potom budem zastávať, ale si nejako bližšie trošku, že to by mohlo byť to? Teď jsem jako blíč, ale jinak jsem nebyl. A, ok, dobré. Čiže nech se páči, pokračuj do druhý kolu. Vás zajímají kachličky. Jsou věci, které vás zajímají místo kachliček? Tak jo, jo. Třeba nástěnné malby? Tak to spíš kachličky. Takže když vás nezajímají kachličky... Zajímají kachličky. Takže kachličky vás zajímají? Ne. A když vemu víc věcí, když bych si měl vybrat ve věcech, které vás nezajímají, no. Zajímají vás víc kachličky nebo nástěnné malby? A kde jsou kachličky? V rakovníku, ty vole. No, v rakovníku jo, to jo. Že jste z rakovník? V rakovníku jsem si jednou fantasticky zaprcal. Tak to jsme se museli vidět. A z toho pramení můj problém. Takže vy nejste na skupinovou terapii. Taky. Nevadí vám, když je u toho víc lidí? Ne. Naopak to vyhledáváte. To taky ne. Taky ne. To přijde. Jak to přijde? A je jedno, preferujete třeba 10 lidí, 12 nebo míň? Ne, spíš po jednom. Po jednom. Takže k vám, abych já s vámi se chtěl spíšet, musíme po jednom. Chcete napovědět? Už je tady hrozný vedro. Chcete napovědět? Já vám napovědám. Pokladna Prima. No a teď tu nápovědu. Pokladna Prima. Děláte v pokladně na Primě, takže vyjebáváte Prima. Když já k vám přijdu... No. Tak se stavte u pokladny. Vy děláte mezi kachličkama. Ano. Takový kachličkofil. To ne, ale musím říct, že na ženy jdou vždycky... Omdlívají, jdou na ně. To bych mrákoty, když vidí ten krásný prorostlý kus flákoty. To přijde. Vy prodáváte v kachličkách kvůli prorostlý kus flákoty? Ano, já. Ano, ne, ty, já. Já ne. Vy máte ty kachličky takhle? Mám kachličky, které jsou zhruba 35 cm dlouhé na výšku, to má asi 15 cm. Tak to je falír. Je to krásná. Jaký falír, vole? To je taková, v Bavorsku byla taková továrna. To dělali... Vy jste Němec? Tyhle rozumové, ne. Jo. Ich weiß nicht. Vy jste Slovák, že nevíte, kde bydlíte? Já? No, ty vole, no to je kurva jinej. Co? Už vám chci říct, že díky vašim odpovědím jsem ztratil nadrženého moderátora, takže už se normálně jen nasrat. Tak se držte tohohle. Mám se držet tohohle. Jestli se, jako abyste se nestratil, držte se tohohle. No, kachlíkovým rájem. Chodíme s
skupina? No. Vy jim odpovídáte? Ano. Tak jak jim odpovídáte? Ano. Nezodpovědný? Ano, výborně. Ne, moment, ne. Jako průvodce nebyl? No, tak taky by se to dalo, ale... Teď nevím. Jste průvodce v Německu? Ne, já jsem průvodce tady v Přerušami. Nahulenej průvodce? To je ta druhá skupina za námi. Průvodce? No? Který neví, kde je? Dezorientovaný průvodce? Ty seš... Dobrý den. K vám se chodí po jednom, jste si shrnuli, co o vás víme. Máte problémy s tím. Stejně jako vy máte problémy s faxou, vy máte problémy... Ale to jako problémy nejsou úplně, já to spíš jsem k tomu tak nějak jako dospěl. Vy jste dospěl. Že už neděláte věci ukvapeny. To je taky jeden z důvodů, jako proč to chce nechat už. No, že některý věci bude skutečně ukvapeny. Vaše zaměstnání vás bolelo? Taky nikdy, jo. Bolelo to někoho jiného? To jsem právě zjistil, že vůbec. Takže nejste vyvinutí. No, není to prostě tak, jak jsem se myslel. Máte nějaký problém s něčím malým? Taky se to tak dá říct. Ale zase takový problém to není. Takže ten problém by se dal nazvat, že to není problém. No, pomohlo vám to teďka? Ne, já vůbec. Děláte v noci? Tohle pak se má někdo dívat na tvojí talk show, ty vole, že můžeš položit otázku. Pusťte si někdo. Ty máš tak zácí na hosta, ty vole, tak se nebýjí pičoviny. Vy jste zase se nebýjí pičoviny. Vy děláte pičoviny. Ne, ne, ne. Jste nějaký ministr? Sexuolog? Nebo jenom všechno tak dobrdáte na volném čase? Jo? Pokladna Prima vám napovím znova. Pokladna Prima. Pokladna Prima s cifrným mezezem. Dobře, pokladna Česká televize. Děláte na pokladně? Ne. Nápověda taková. To je nápověda. Či je to pokladna Prima, pokladna Česká televize? Děláte i pokladnu Nova třeba? No, to se všechno. No, pokladna Nova, no. Takže nová pokladna, když mu se smyčka. Děláte s penězma. Jsem se zůstý pohledný. Jsem viděl, ta myšlenka běží tady tam. Jede tam. Cink. Ty vole, ne. Cink. Cink. Tink. Kasa. Cink. Přesně tak. Co? Je to nové? Pokladna Prima. Pokladna Nova. Kaso, cink! Teď to dojelo až tím takhle. Co to je pro tebe před 10? Jdu tam na téčko, tím takhle. Kéž všem mám dojelo. Kaso, cink! Pokladna Nova. Když se z toho vyhodíme, tak nám tam zbyt. Co? Pokru. Na pokladně Primi a na pokladně Nova. Jo. Primru to netadej. Zůstane ti nově kasa. Cink! Takže nic. Hrď si to. Kasa. Cink! Nova. Jsi nová kasa. No,
když to, no, ale musíš zacouvat. No to vše. Když jsi minulost, tak se přijde zrcadlo. Napiš si to na zrcadlo. Kasa. Si. Masák. Kasa, cink, nova, říkal jsi. Nova, cink, kasa. Nova. A on? Kasák. Nova, kasa. Nova, nova, kasa. No. Kasa, nova. Děláš? Zůstal frustrovaný teďka, jo? Děláš, děláš, děláš. Já vím, vole, ale nevím, jak se jmenuje, že jsi to furt není. Jsi ministr financí. Když si napíšu na zrcadlo. Hádám kasa prima. Hádám kasa. Kasa nová. Kasa nová. Říkám, teraz máš prostě 50% uhadu. A dopíš. Ale z celkového počtu. Vím, vole, to měli jste impotentní Kasanova. Kasanova, který měl ukus pest. To nebude takový. To by nikdo neřekl takhle, že? Smutnej Kasanova. No, trochu jo. Trochu jo. Nestojící Kasanova. To ne. Tak když se... Perektní Kasanova. Ne, tak jako když jsi smutný, jak jsi frustrovaný, že jo? To znamená, že z něčeho jsi jako frustrovaný, z toho jsi něco zjistil, jak jsi žil, prostě, nebo jsi třeba teď třeba teď neuspokojuje, nebo už myslím si Kasanova. Ne, tak jsem ti to řekl, teďka jste všel nebo to. Co říkám? Tak to prodalo tady, veď, třeba třikrát, teda. Pojďo? Tak hádáme dál. Seš Kasanová, který má problém. Ano. Plive. Plive. Plivající. Plivající. Flusající. Flusající. Na půl. Taký flusance dává. Flusance dává. Připomínám. Flusající. No to ne, to kemrť jako. Já jsem si teďka doma prosil, abych krásný, prostě, jasný. Tak já už ho skoro mám, vole, řekla mu čtavá svíčka. Říká se flustr, ale frustr. A jo, flustr. Flustr, vole. Ne, flustr, flustr. To říká někdo. Ty jsi člověk Kasanova, co na to podělal elektriku, vole? No, sámku. Trochu jo, vracím z toho prostě. Frustrovaný! Když je frustr, tak můžeš být, co to je frustr? Proč jsem si říkal, že to je frustr? To je frustrovaný, frustrovaný, no. A to je rozdíl? Ne, tak mi chtěli úplně jedno vlastně, že? Co někdo frustrovaný, nebo frustrovaný? A co? Já jsem celý mladý člověk střílel z frustbroku. Tak pojď sem ty, frustr, vole, a tak. Máš akademické vzdělání? Ne. Takže děláš architekturu jen tak ve volném čase? Ne, já nestavím, já spíš bourám. Bouráš? Ale zapálím to vždycky svíce. Svíce. Jsi taky nájemnej drah. To ne, to je ošklivý, tohle to je to víc. Takže jsi z buzíkle, to už vím.
Co? Jsi homosexuální a něco. Nejsi francouz. Ne, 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 a vypadá to. To je možné. To je možné. Jsi homosexuální buzík? Já vím, to jako modrá, modřejší, vole, ale jako... Ty máš dlaždičky a frustr. Je tam chlad krásný. Chlad! No. Takže ty máš vykaklikovanou lednici. Samozřejmě. A nemám to každý, protože já tam mám svíčku, když tam... A! Romantický patolog? Ty patolog nebourá, že? Pokud není na křižovatce a neudělá nějakou osobu. Já jsem teď poural úplně nádhernou kravičku. Mareš, vole, seš. Ten bourá furt. Bourá, vole! Slávek bourá! Nebo jsi nějaký bourák v klobouku, ty vole, nebo co, jako? Počkej, moment, vole. Á, vole, to je druhý. Ty napovím. Bourák. Chceš říkat něco? TGM. Tomáš Garik. Masaryk. Já zbožňuji ten zvuk. To je ten Rick toho. Jsi sběratel zvuků nějaký, nebo... Po, počkej, Masaryk, vole, takže jsi vegetarián. Když si dáš maso, ani náhodou. Nejseš, jíš maso. Bůrák a řezník. A jo. Jo, až je jaký, ty vole. Řezník. Máš rád? Třeba románu? Románu mám rád. Mám rád všechny romány. Obzvláště romantické romány. Romantický zesní! Ty jsem jako neviděl. Vole, jsem to vesci. Tre, si v té střední části... Vesci, ty nápovědy, vole. Když si v té střední pasáži připomenul taky vtip, že policajt zbalí takovou babu a to desil domov a začal se už boskávat v chodbě a to tam se boskali, že vyzlače prednestil do spáne a vyzlače kompletně celou a jde konečně prvýkrát do něj premiknout a ona tak stichne, že a on se pýta, že bolí. A ono že nie, naopak. Ilo? Máš a teď úhodně ten letě. Chápeš to, či nie? Kasanova. No. Ilo naopak je bolí. A to neřek, že to byl Kasanova, vola. Ilo? Ty vole. No nič. Osoba, tak jsem kámo, to bych tak připomínal ten druhý. Už vím, lebo pač je přesvědčka, vole, jo, jasně nemám. Takže bolí? Ty kapsa. Pokud je bolí. Dobre, pojďme si na další hru.